Tak, pomocí varinky vystěhuju a přestěhuju rambajs do skladiště. Prostě varinka lze využít na cokoliv. Vyjedeme ven. Pár fůr a bude odvezeno uskladněno jinde. Hodíme tam trojáčka na cestu a zavřem garáž. Varinka je dříč. Tak. Jsme na místě. Zaparkujeme. Jdeme vykládat. A vyloženo. Tady přišel pomocník. Připraveno a jede se pro další várku a vykládat znovu. Skladiště se pěkně zaplní. Varinka super pomocník, dáme do nuly. Tak. Dáme zpátečku. A jdem pro další várku. Zastavíme, zabrzdíme, dáme trojáka a jedeme. Další várka přebytečných věcí do skladiště. Věci, co možná někdy použiju.
Je až neuvěřitelný, co Varinka uveze. Utáhne. Utlačí. Opravdové pomocí. Tovaryš. Jdem vyložit. Další. Varinka vyprázdněná. Jdeme pro další. Takže zajistíme. Dáme sítič. Nula tam je. A na brk. Zpátečku. A jedem. Další hromada připravena na odvoz. Nevím, jak bych to odvozil bez Varinky. Nula tam je. Zajistíme. Sítič. A? Vidíte, tohle se stát může. A je potřeba tomu předcházet samozřejmě. Proto mám zabrštěno, takže se mi to nerozhodl. Ale tato chybička se stát může. Takže všem doporučuji zabrštěno. Ono to sice přetlačí tu brzdu, ale jak jste viděli, zabrání. A vím, že se to stalo už každému, kdo má vary. Takže i mě. Tak v této chvíli máme zpátečku odbržděno a jedeme. A tak, abych předcházel všem možným fopa, tak hned dáme nulu, tak a jdeme vykládat. A vyloženo, další uskladněno, jedeme pro další. A nesmím zapomenout. Do nuly, zpátečka. A jde.
po cestě naložím další, protože věcí, co jsou možná někdy potřeba, není nikdy dost, ale půlka z toho si myslím, že kdyby se vyhodila, tak se nikdy postradat nebude, ale prostřičko příhodu, no, znáte to. Takže dáme, zajistíme, nula tam je. Stáhnu zavčas, a zase udělám stejný krpanec. Dám zpátečku. A ještě jedu doložit něco. A letem světem a ještě tady nacouveme a něco doložíme. Zastavíme. Tak, zpátečka. A úplně jsem zapomněl, že jsem chtěl ještě něco doložit. Hodím dvě podlášky, co mi tam zavrtujou, tak je odlezu. Naloženo, doloženo, frčíme. Trojka tam je. Odparkuju. Tak. Jdeme na to. Skladiště se mě zaplňuje, tak jak už to bejvá. Už vyřazuju některé věci, co určitě potřebovat nebudu, takže to odvezu na smeťák a super. Bez varinky bych se nadřel jak bulhár kolečkama. Dovršení všeho ještě vyveze varinka odpad. A dneska opravdu makala. Poctivě. Jako šroubek. Ekologicky zlikvidujeme, tak jak to má být, a jedem. Po práci a zaparkování zase nechám vyjet pěkně benzín. Ještě trošku posunu varinku a necháme vybrat benzín samovolně. Tak, varinka už zabrdlává. Tak to trošku uspíšíme. Tak, a můžu odpočívat.